Andrew je hostem dalšího On Air. Ahoj, já tě tady vítám. Ahoj, Pavle. Co si cestou jsem poslouchal? Uh, čověče... Poslouchal jsem podcast uh, doktora Gundryho. O zdraví. <laughs> Ty jsi říkal, že tě zajímají hlavně no. dvě témata. Já, já vlastně Zdravího, mám takové jako dvě věci, co poslouchám. Tak první je, že mám Diska, uh, Discover Weekly že jo, mm -hmm. na, na Spotify, který mě podle těch algoritmů, co posloucháš, doporučuje nové věci. A většinou jsou dobrý. To je fakt jako každá druhá je uložitelná. No a nebo poslouchám podcasty, a to většinou o nějakým nějaký jako longevity, prostě zdraví, strava, trénink no, a všechno si nějak zkvalitňuje život. A, nebo hudba. Co jsi takhle naposled uložil zem z Discovery Weekly? Ty, ale, nějaký, jako, co si teď pamatuju, já si moc nepamatuju ty umělce, protože to mám uložený, což je takový, taková, takový neduch jako moderní doby, ale třeba mě tam zaujal, myslím, že jsem takhle našel Jordana Rakeje mm -hmm. například, nebo co jsem tam měl v poslední době? Ale nespomenu si, já, já jako prostě to poslouchám, uh, poslouchám, to tak jako intuitivně a většinou si jako nezapamatuju ty názvy, ale mám tam jako mraky věcí. Můžu ti to odevřít, kdyby tě to zajímalo. Potom, když tak můžeme třeba. Ty se věnuješ beatboxingu a taky loopingu, ale myslím, že ten beatboxing byl napřed. Kdy jsi uh, se poprvé dozvěděl o tom, že existuje tahle disciplína? No, uh, vlastně, já bych to ještě upravil, že já se vlastně teď nejvíc věnuju zpěvu. Mm -hmm. jako, když se podíváš na to, co, kolik času trénuju, tak vlastně nejvíc teď, protože ten beatbox je takový, že v té hubě je prostě nějak uložený. A jako tím neříkám, že bych ho neměl trénovat, jo, protože teď jako narážím na to, že vlastně ty doby, kdy my jsme jako koketovali s tou světovou špičkou, už jako zase jsou pryč a teď ty mladí kluci, to je prostě úplná bomba, jako co dokážou. Jenomže narážíš na to, že prostě sviňáci prostě jsou 8 hodin denně že jo, u kompu a to prostě ani nechci, aby se mi podařilo. Jo, takový to víš, že, že máš už nějaký režim a máš nějakou představu o tom životě, máš svoje také uh, taky jako máš představu o nějaký rovnováze toho života i jako právě z hlediska jako nějakého pohybu, odpočinku a tak. A prostě nechceš být 8 hodin u kompu a dělat prostě... Oni šel zrychlovat, zrychlovat a teď tak jo. No a teď oni to fakt, oni to fakt jedou a, a jsou jako strašní mašiny. Jo. A má to tak, i takový, taková jako úskalí, že vlastně, když je potom potkáš, teď jsem byl pozvaný, protože jak jsem vyhrál to mistrovství světa v loopingu, tak oni nás zvali na nějaký... To bylo 2019, pokud no, to bylo, bylo 2019, to... tak nás zvali teď 20 nebo 2021, jakože abychom porodcovali jako ty výherci někde ve Francii nějaký battle. Strašně dobrý jsou samozřejmě ty kluci, jakože technicky, jo, jako mají třeba jako mezery zase hudebně, si myslím, ale prostě jako technicky to jsou strašně nařachaný jako beatboxeři, ale prostě normálně ty doby, jako když jsme udělali to kolečko, víš, a jamovali, to už jako takhle vůbec nefunguje. Tam stojí proti sobě jako dva týpci takhle a vlastně jako si natáčej a rovnou si to posílají, víš, že si to ani nezdělují jako osobně, přitom stojí proti sobě. Tak jsem si říkal, ty, tak jako tohle už úplně není pro mě, jako to už je taková, jako, takový, taková další doba. Takže, abych se vrátil zpátky, tak já si myslím, že jako, mm, teď jsem sral závazek, že začnu jako víc do toho řezat, taková ta drobnolistá práce prostě na tom, že fakt jako vezmeš metronom a zrychluješ a trénuješ prostě kopáky a vezmeš si nějaký pattern a prostě budeš dělat a teď zrychluješ ty dubly a tak dále a teď vlastně jako na tom makáš takhle jako explicitně, tak to si myslím, že je něco, na čem si teď jako na čem chci začít ještě víc pracovat, ale jinak vlastně jako mnohem víc trénu zpěv, teď děláme se stranem, že je bývalý kolega z Mako Mako, a podle mě jako jeden z nejšikovnějších zpěváků, i když vlastně z trošku z jiného ranku než, než já, on je spíš jako ta, ta muzikálová větev, o, o, o který prostě, nebo která je taková komplikovaná tady, nechci do toho zabředávat, jako ví, víš, jak, jak, je ta estetika trošku jako jiná, ale vlastně ten streno tam pro mě tak jako vyčnívá, je hrozně šikovný a tak s ním teď jako hodně, hodně, děláme na zpěvu a snažím se mít nějaký, já nevím, třeba aspoň dvě, tři hodiny týdně s ním a takže vlastně to je jako něco, čemu se věnuju vlastně paradoxně teď, teď nejvíc. No. To a, looping, tady... a, looping, samozřejmě. MK2, že jo, vyšla. Tak teď, teď, jo, promiň, že je odpovím, když tak mě zkracuju, jo, já jsem takový, a jako, Protože jsme, jsme baví. u toho, co je teď, ale ptal jsem se, protože třeba hmm. naše generace první, beat, nebo že existuje něco jako beatboxing, zjistila v policejní akademii. Jasně, Michael jo, jasně, vlastně, jasně. tam jsme to jako viděli. Kdy ty jsi to objevil, kdy jsi to poprvé slyšel, kde tě to zaujalo? Já jsem to objevil vlastně jako většina beatboxerů ve svý hubě, no, že jsem najednou zjistil, že dělám zvuky, které prostě... Já když jsem jako byl malý, tak jsem furt v sobě nějak pocitoval nějakou potřebu se rytmicky realizovat, víš, jakože... Tady ti říkali učitelky, Ondro, netikej. No, no, to říkala mamka, to říkala aha, mamka, aha. ale tam bylo spíš... Uh, i, i, je takový to, že, že jsem třeba ve čtyřech, prostě to je taková ta klasická moje historka, že jsem ve čtyřech viděl lambádu. A vlastně jednou jsem to viděl a, a už jsem to jako tancoval a teď jsem, teď si pamatuju, jak se mnou chodili a říkali vždycky jako zatancuj to a prostě vlastně z toho byli jako udivený, jak, jak je to možné, že jsem to jako chytil takovou takovouhle blbinu. Takže to byl nějaká taková jako vnitřní radost z toho pohybu lomeno rytmu, jo, což bych vlastně jako řekl, že taková jako nejvíc intuitivní věc pro mě, pohyb a rytmus. Ale ten pohyb jsem zas tak nerozvíjel, co se týká jako nějaký estetiky toho pohybu tanečního, tak um, jsem jako na tom cíleně úplně nepracoval, ale ten rytmus jo. A ten rytmus prostě později se začal jako cizelovat jako do toho beatboxu, jo, že jsem začal vydávat nějaký zvuky. Brácha udělal nějaký praskání. Já jsem si pamatuju z toho jako, abych ani neřekl, že jsem si vyvinul, ale prostě mi z toho vyrostla taková technika, že byla hrozně jemná, že kopáky byly že musíš hodně nabasovat, snare byl tohle a hajtka byla tohle. A výhoda je té techniky ta, že vlastně ty operuješ jenom ze vzduchem, co máš puse, nepotřebuješ na to vzduch split, takže ty můžeš u toho dělat prostě jakoukoliv melodii, že jo, že jsem si dělal prostě jako jakový to I'll be there. A vlastně to, no, a vlastně to držíš, no, you'll be there. You'll be there. Myslím, že jo, a vlastně to držíš, jak dlouho chceš, tu harmonii. Tak uh, to bylo fajn a tak to mi vyrostlo v puse a to jsem začal beatboxovat někdy v těch 12 letech. A potom jako objevíš beatbox a začneš se učit ty nové zvuky, takový ty pf, pf, kopáky, že jo, který jdou split už, nebo snéry, nebo pf, pf, s, uh, nějaký, nebo rimshoty a snéry a takovéhle věci. Tak to bylo nejvíc jako v Holandsku, ještě s takovým černým kámošem, který byl v tom podle mě nejlepší v Holandsku, tak jsme se potkali jako já, jako student herectví na Jamu, Erasmus, Šup do Holandska, velmi mi 19 a tam jsme na tom makali a já jsem ho učil tuhle moji techniku a on mě ty klasické beatboxové zvuky. Plus samozřejmě, promiň, ještě, že jako, jsou ty po, povídej, cesty povídej. plus samozřejmě Kosiga s Jesusem, který v té době byli prostě ty pantátové praotci českého beatboxu a Um, taky jsme spolu začali nějakým způsobem. Já jsem se od nich učil ty, tyhle ty techniky a, a vlastně, vlastně, to byla jako super vždycky spolupráce s nima nebo nějaká inspirace vzájemná. On ten beatbox je dost jako propojený vlastně s hiphopovou kulturou, mm -hmm. ačkoliv pokud vím, tak ty jsi úplně jako nepocházíš z tohohle prostředí, vyrostl jsi uh, v severních Čechách, co jsi tehdy poslouchal v tom mládí? těžko říct, jako, ne, ne, jako, těžko říct nepocházíš, jo? protože hele, uh, v mých deseti letech jsme objevili s bráchou kazetu, na které byly pecky jako takovýto. To byly Kalemi Bet nebo někdo no, takový. Jasně. A tyhle ty bomby, což už vlastně je taková jako černá muzika, na půl hip hop, na půl jako RB soul, funky nebo já nevím, co on spíš RB soul. A uh, byly tam tady ty bomby, jo, prostě. A uh, asi půl roku na to začal dělat utáty táta prostě bral jako do svého kanclu architektonického mladý kluky z Prahy. Ty samozřejmě hulili, že jo, takže jako poslouchali samozřejmě Cypress Hill a Hip Hop. A nám Vítě Rejšek tehdy donesl album Black Sunday, že jo, to je prostě Would you try to get crazy about this thing? Don't you know I'm loco? Insane in the brain, samozřejmě. <laughs> že jo, tady to. Ty krás, to se jako otočil svět. Do té doby samozřejmě já jsem poslouchal furt muziku. Vlastně paradoxní, že člověk, já jsem nikdy neposlouchal něco, co by mě dneska jako štvalo. Jo. Nebo co bych dneska řekl, tak to je sračka. Jakože fakt v té době jako je lidi, dětská, já nevím, DJ Boba, že jo, a, a, prostě já nevím, žížali, Žížala Julie a, a podobný fláky. Jsi Zyprzy, a já jsem měl prostě s bráchou jako Cypress Hill. Na Češ Brácha, potom objednal Beastie Boys, Ill Communication, Beka, že jo, prostě Tady tyhle ty věci Ty a, a prostě to byly hro, jako hrozný sady, jako do dneška to jsou jako fakt zandaný produkce, který prostě ceníš A asi už nikdy nepřestaneš cenit Ale jako tam, jakože takže, takže sa, Abych jako se vrátil Prostě ten ten hip hop byl u, u nás jako velmi významná složka, jo? Jako, jeli jsme ho fakt hodně, jeli jsme prostě Redmana, jeli jsme uh, takový ty jako věci, nás bavili hodně jako do, do jazzu, já nevím, třeba roots. Jo, prostě tady ty akustický hip hopy uh, a, a, a fakt jsme to si hodně a, a myslím si, že ale jako úplně největší inspirace byla jako Jacksonem, což je pro mě vlastně taky hip hop trochu. I když to zní tak jako divně, jako prostě, je to prostě černá muzika, za mě to je pop jenom tím, že, že to je známý, ale vlastně to je jako normální, jako funky prostě. Soul. R&B soul. Víš co, to je prostě strašně dobrý a tam jako není, není vůbec co a když ti někdo řekne, že to je nějaká sračka nebo tak, tak spíš ten týpek a jeho vkus je sračka. Tak hlavně ty dneska to to vnímám, Jones, jako. že jo, to je, ten to je nejslavnější. Ne, to je prostě hrozně dobrý, to je hrozně dobrý, takže na tom, na tom jsem asi jako to si zase pamatuju ve čtvrtý třídě, když mě bylo 10, že vyšlo Dangerous. A potom, to když už dělal... Jones. No, to už, to už, to, už, ne. Ale potom, když, když vyšlo jako uh, historie, to mě bylo asi 14, tak si pamatuju, jak jsem měl 15. narozeniny a sám jsem si koupil dárek. Stalo tisíc korun, to dvojce do. Já jsem si ho prostě šel koupit za ty těžce vydělané peníze a koupil jsem si Temples of the Boom od Cypress Hill a dvojice Rečko Michael Jacksona a doma jsem se zesral. <laughs> yeah, já se omlouvám za ty zprosté slova, <laughs> ale bylo to super prostě, bylo to boží. No, a do, jsi, do, dneška, jsi, promiň, promiň. do dneška si jenom vyčítám, že jsem nebyl na tom koncertě, že mi bylo prostě nějakých, já nevím, kolik, kolik nám bylo. Nebo... Tak mě bylo trochu víc, ale, no, bylo malinko, to 90. Tak, asi čtvrtý rok, když tady bylo, No, tak čtvrtý, já jsem čtvrtý byl v šestý třídě, 12 let, 11, 12, a vím, že mi takhle dávala kámoška lístek. A já vlastně do dneška nevím, proč jsem řekne nějaký strach, že jsem ještě malý, že prostě tam budu s sám nebo něco. A prostě jako podle mě jedna z největších chyb v životě hudebního, hudební kariéry. Nevidět nevidět Jacksona. Ty jsi zmínil, že tvůj tatínek je architekt, maminka je lékařka, pokud mm -hmm. vím. Ty se zdal na cestu tluč jak tomu ano. sám říkáš. A nebyli zklamaní, že nejdeš akademickou cestou spíš? No opak. Největší klasici. Úplně v pohodě. Máma samozřejmě tak jako z humoru říkala, Ondro, já ti říkám netíkej, ale to je spíš, abych zavřel tu hubu a, nebo travoval, než jako, že by tomu nějak jako nevěřila nebo si myslela, že, že je to k ničemu nebo že bych to neměl dělat. Samozřejmě nikdo si nemyslel, že to bude něco, co mě bude úspěšně živit teď prostě třeba 20 let, jo, ale ani já vlastně. Ale... Na, ale já když jsem se dostal na jamu, tak si pamatuju, že vlastně na herectví, protože herectví bylo bohužel jako jediný obor, který vlastně jsem, na který jsem vlastně jako mohl jít, protože jsem v podstatě jako nic neuměl. I si mi rozumíš, jo? hrál jsem trochu na kytaru, trochu na bicí, trochu na flétnu, ale prostě nic nebylo dostatečné k tomu, abych šel na konzervu. Takže jako muzika šla stranou, zpěv jsem jako začínal na jamu vlastně, takže leč jsem měl nějaký jako talent hudební nebo respektive ry -ry rytmicko-intonační, uh, tak jsem vlastně to nikdy nedělal. Což může být i dobře, protože víš, jaký jsou jako lokální pěvecké školy, mnohdy tě spíš jako zničej, než jako postavěj, což nevím, jak by to bylo v Ústí nad Labem, že on nemám zkušenost s tím bývalou. No a tak, tak vlastně sešlo na jamu, že to byla jediná možnost, jsem chodil na divadelní kroužek, že to můžu zkusit. Dostal jsem se tam vlastně ve třetíku na, na Gimplu, a teď jako jsem stál před rozhodnutím, jestli tam můžu jít, protože ty, jako když, ty tam můžeš jít bez maturity, ale nedostaneš titul a dostaneš diplom, když to dostuduješ. No a já jsem si řekl, že tam teda jdu a že dostuduju ten čtvrták externě, takže vlastně každý týden jsem měl zpátky do ústí v pátek po škole večer, Šel jsem na, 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 na Gimple, tam jsem udělal půl roku matiky, za týden druhý půl rok matiky, za další týden půl rok chemie, další, a také jsem musel udělat 22 rozdíl, rozdíl, rozdílových zkoušek, zkoušek a pak vlastně maturitu. Uh, paradoxně jsem měl nejlepší <laughs> výzor ever, <že> jo? <laughs> protože jsem se to fakt musel naučit. a bylo to jako trošku psycho, byl to asi nejhorší rok mého života. Na začátku jsem z toho měl i debky, jsem byl jako ještě furt mamánek a že, že jsem nechtěl od té rodiny, víš, jako do jiného města, který jsem vůbec neznal. Bylo mi 17, že jo? s tím, že jsem jako byl ještě jako pozadu třeba pět let a vypadal jsem tak na dva a mentálně byl asi tak na dvanáct, jako co se týká té vazby na domov. A pamatuju si, že jsem z toho měl strašné depky, že jsem třeba jako první týden jel domů a prostě jsem seděl v tom vlaku, jenom jsem brečel, nemusím se ani hejbat. A říkal jsem si, tak teď je konec, no teď se rodiče o mě budou muset starat a já si ani neuživím a nemám maturitu, všechno prostě se zhroutím psychicky a bude tam mít takové takový ty úvahy z mladické nerozvážnosti. No a potom jsem to nějak dál a vlastně jsem to dostudoval. Ještě jsem v lednu odjel na měsíc do Thajska s kamarádem Tomášem, který byl tak zlatý, že mě tam vzal tehdy. No a bylo to vlastně jako nakonec v pohodě. Ale ten rok byl fakt nejtěžší rok jako mýho života, že spíš psychicky, víš, ne, jako mě nějak nevadí práce, ale tehdy jsem byl docela z toho přešlej. Ale ty rodiče byli, byli happy a podporovali mě v tom a táta i máma vlastně byli, byli rádi, že oni jsou taky takový jako trochu vlastně umělecky založený, táta jako architekt, takže jako trošku do designu i herecký talent má, i nějaký trošku hudební, máma to samý, máma vlastně uvažovala i o kariéře tanečnice tehdy, takže taky vlastně má nějaký přesahy a oba to, jako srdečně k tomu mají blízko, takže mě podporovali. No. Já vím, že ty si potom po studiích hrál v Brně v divadlech vlastně mm. a kdy jsi ale začal se živit nebo věnovat tomu beatboxingu, takže se s tím stoupnul poprvé na pódium. Ale úplně, úplně vlastně na, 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 na tý jamu. Já jsem si pamatuju, jak jsem měl tady ty takové debky, tak já jsem vlastně hledal všechno, co mě připomínalo domov. Jo. Tak jedna věc byla, byl sport. Takže jsem prostě, protože jsem byl zvyklý sportovat, my jsme taková rodina, která jako dělá jako vše, všemožný pohybové aktivity. Takže jsem jako hodně sportoval na TMu. A, a druhá propojka byla ta práce, jako hudební, že, jsem, že prostě to bylo něco, co jsem si říkal, že když se mě jako nějak jako uspokojoval. Že, že jo, ostatní většinou kalili někde v hospodách, tak na to jsem já moc nebyl v těch mých depkách, takže jsem se zavíral dole na sále. Měl, měl jsem to štěstí, že tam byl jako nový vybavený sál, prostě s luxusním starém, s bednama, prostě aktivníma, takže já jsem si tam vždycky připojil Mike. A cvičil jsem a cvičil jsem vlastně furt dokola, cvičil jsem tehdy hodně jako takový ty... Víš, ty nový věci, bo, no, jasně, potom jsem cvičil jako různý beaty, prostě, a tak dále, tak dále. Pak jsem potkal Michala. Pro... Já jsem řekl Bobby jsem Bobby Já, <gorilla> to ani neslyšel, No, a potom jsem potkal Michala procházku z Mako Mako, basáka, a začali jsme jako cvičit ve dvou. A vždycky to bylo takový fajn, si to představ na té koleji, ten sál, a teď někdo jde okolo, třeba, třeba tam prošel Lukáš Jenota, že jo, taky jeden prostě za mě z nejlepších zpěváků, jenom hrozně zlobí a je furt z Brně jenom. Ale je prostě úplně luxusní, má strašný feel, někdy se ho poslechne On se vlastně alternuje s Vojtou Dikem v tom představení Sherlock Holmes, mm -hmm, že, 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 hrajou tu hauptku on, on anebo on. No tak tam taky prošel, tak si s náma zadžimoval. A takhle tam různě chodili lidi. No a pak se tam nachomejtla nějak s, s, s e, Kristínou, s Šimegovou a založili jsme Makomako. Že jo? A tehdy jsme byli potom v tom talentu, to je už deset let zpátky ve finále a stali jsme se poměrně slavnou kapelou, na či jsme se rozpadli, protože Kristýnka měla vrhla jako double decker, že jo, dvě děti, takže dneska už má čtyři. Takže od té doby už jsme se nikdy neslepili. No a... E, takže vlastně jako takhle vznikla ta hudební anabáze, že já už na té jamu po nějakým roce dvou si myslím, jsem byl schopný jako ze sebe vydat něco, co, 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 je jako třeba i ku poslechu. Pamatuju si, že třeba, já nevím, jestli ve druháku, ve třetíku jsme měli jako první koncert. Někde v nějakém klubu nám umožnili prostě si píchnout mikrofon a basu s tím Michalem. A ten koncert trval 4 hodiny. Bylo tam prostě 30 kámošů, že jo? A všichni strašně pařili a my jsme 4 hodiny hráli. Tak jsem si řekl, OK, tak asi to jako dává smysl, že nějak jako to, to třeba bude do budoucna. No a to byl čas, kdy prvák bych úplně zahodil z hlediska zpěvu, to jsem měl pana císaře, my jsme mu říkali Cezar, to mě spíš zabrzdilo jako uh, pěvecky, ale pak jako druhá, třetí, už jsem si začal hledat uh, jo, na, na Dubláhovou třeba prostě nějaký, nějaký učitele zpěvu, že jo, pak později c, uh, tady Hanku Peckovou v Ústí, teda v Praze, která je super známá tady a, a tak dále. A vlastně jsem začal hledat svý jako profesory zpěvu a začal jsem jako makat i na tom zpěvu a nějak, nějak se to zašlo jako rozvíjet. Takže odpověď na otázku je tak jako, že si myslím, že v těch 19, ještě pak, jak jsem udělal do toho Utrechtu, tak od tam jsem taky přijel už jako víceméně jako ready boxer. takže třeba 19-20 let bylo takový, těch 19 18 let zpátky. Bylo takový období, kdy jsem jako si myslím, byl relativně ready k nějakému performingu. Pak jsem si koupil Looper, že jo? asi ve 21, což bylo rozhodnutí čistě jako... Co tě k tomu vedlo? To no, jsem chtěl, tak je prostě normálně praktický rozhodnutí, že jo. Nejsou beatboxeři, kteří zpívají a držejí tempo okolo v Brně tehdy, tak prostě si koupím Looper a budu si to nahrávat sám. A my jsme tehdy měli ještě Beatburger Band, že jo, a to byli kluci v Praze tady a, a uh, taky jako ten beatburger band víc, byl víc takový jako prostě do toho groovu, do beatu a já jsem měl ještě tu představu jako trošku harmonicky nějak jako víc zpěvově to výst. Ale ono se to ani jako případně nekříží, že jo? Prostě ten looper je geniální, geniální jako učebnicový nástroj pro všechny muzikanty, protože ti to prostě učí uh, držet groovy, učí tě to nápaditosti, učí tě to aktuální nějaký fantazy, co se týká improvizačních nápadů, ať už rytmických nebo harmonických, učí tě to intonovat, učí tě to být přesně na mřížce rytmický, uh, otvírá to hlavu prostě jako hudební, takže uh, jako doporučuju to vlastně úplně všem muzikantům, ať už jsou nebo nejsou loupři. Ty jsi zmínil ten Beatburger Band, to, vlastně jako uskupení nebo bylo uskupení lidí, co dělají beatboxing. Z Rakouska třeba jsou známí Bauchklang, mm. kteří tady několikrát vystupovali. Jak to vlastně funguje v takové kapele, když je tam víc lidí, kteří všichni dělají to stejné nebo mají ty stejné schopnosti, nebo nemají, jako jeden je lepší na basu, jeden je mm. lepší na kopák, jeden je lepší, já nevím, na hajdky, prostě na perkuse, Ně, někdo na. A měloby. na co se ptáš konkrétně, jak to funguje? Jak, protože... jak to funguje to rozdělení v kapele? Když ta kapela je, jak se, jak se rozdělují partie? <coughs> jo. Tak jako beatburger band byla spíš taková intu intuitivní záležitost, že jsme si nějak zahráli a prostě improvizovali jsme a ono to nějak vzniklo, jo. Ale mm, samozřejmě v těch uh, potom třeba sofistikovanějších kapelách, anebo úplně nejvíc sofistikovaných kapelách, to funguje tak, že se rozdají noty, že jo, naučí se prostě každý jeden hlas podle not a pak to hraje dohromady. Uh, já vlastně jako, já vlastně furt mám ten sen založit nějakou a kapelu, jo. Mm. S někým, kdo prostě. Jakože by bylo hrozně fajn tam mít aspoň ještě jednoho beatboxera, abych mohl plně zpívat, že jo. Uh, ale zároveň mohl beatboxovat a nějaký prostě uh, jako strašně cool zpěváky. Je to hrozně těžký, jo. Tak jako třeba mě uslyší někdo, kdo umí beatbox a zpěv a. Ozve se uh, a, a, a propojíme se. Ale zatím jsem jako. Jako ano, jedince nějaký máme, jako dovedu si to představit s mnohými, ale furt to jako nedává takový ten čas daném Bartou, že si to dovedu představit, to je prostě boží, ale tak dan je dan, že má toho hodně, my spolu hrajeme s tím Honzou Hovorkou, ale je to, uh, myslím, jako složitý udělat jako časově projekt společně. Teď potřebuješ dobrýho basáka, že ty musíš jako mít basový pár, někoho, kdo prostě fakt dá taky tu... úplně jako velký hloubky, že prostě Cčko drží. Jo, že prostě to C, čko, který může být tak jako tohle bude třeba C, ale on ho dá tak, že to Máš prostě... Máš absolutní sluch? Že, požná, že požná, požná ne, slučko. ne, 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 to, to má jeden z deseti tisíc lidí, ano, takže většinou, když to někdo řekne, tak kecá. Uh, a, a, ale znám, já znám osobně asi dva nebo tři lidi, který fakt jako, jako dáš prostě úkazy prostě tut, tut, a oni zase A, je Jeden je uh, Havran Orchestrovič Bauer, uh -huh. že já mu říkám Havran, protože je černý, A d druhá je dada Klementová, co nás učila ansámblový zpěv na jamu, protože jsem mu chodil jako dobrovolně na nějaký hodiny z muzikálu. Tak uh, teď je to vlastně paradoxně i maminka přítelem ségry, uh, že se to jako propojilo brnou ústí. Ale, ale tak to ta je taky jako super dada, muzikantka a ta fakt jako slyší to je jako ta fakt nekecá, je úplně v že to jsme vždycky hráli, prostě zpívali jsme nějaký ten šesti hlas, teď tam bylo i 20 studentů a ona, uh -huh. Honzíku, tady máš D, jo, ty tam musíš zpívat dis. Jo, vzadu, no. úplně někoho mu vzadu prostě řekl z těch 20 lidí vyzobla ten jeden hlas. Musíš tam mít dis. Neuvěřitelný, jo. To je prostě, to, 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 musí fakt bolet, jo, jako takovýhle talent. Takže, takže nemám, no. Ale, ale, Uh, ne, vlastně nevím, na co se ptal původně. Položím další otázku. Ano, ano, myslíš, že na tohle, nebo jak poznám, že na tohle mám talent na beatboxing? Mm, jo, ty jsi se ptal jasně na ty party uh, v kapele. Uh, no, já to trošku jako zkombinuju, ty dvě otázky, abych ti ještě odpověděl, nebo doodpověděl na tu bývalou, tak vlastně v té kapele je to o tom, že samozřejmě každý jako stíhá nějaký element a ideálně je v něm dobrý, že jo, tak a prostě toho elementu se drží, ať je to beatbox, skat, zpěv, právě ta basová linka a tak dál. A ten talent poznáš tak, že ty jo, to je, že, že když máš soudnost, tak poznáš, že jsi v tom dobrý. A když tu soudnost uh, jako ve všem prostě. nemáš, tak ti to třeba řekne někdo jiný, Jasně. <laughs> nebo já nevím, jak na to odpovědět. Ne, ale je to asi, uh, jako důležitá složka je, že nás to baví, že jo? To, je, to určitě, ale um, asi ten jako částečně ta radost těch ostatních že jo, je, je, je do jisté míry měřítkem toho, že... Um, že na to ten talent má. Jako když si ptáš explicitně na ten talent, protože když tě to baví, tak je to dost v tom smyslu, že ty do toho můžeš vlastně poslat takovou míru energie a fokusu, že i když v tom nebudeš nějak významně dobrý na začátku, tak nikdo nemůže vědět, jak dobrý v tom budeš v budoucnu. Protože... říká, když něco člověk dělá 10 000 hodin, no, tak, tak, tak tak. Se v tom když, když to budeš fakt jako furt, jo. Samozřejmě, ten, který má talent, bude mít mnohem větší výhodu, jo. ale. Uh, tak, ale prostě, když, když máš ten talent, tak je to samozřejmě mnohem jako jednodušší. Ale myslím si, že v tomto smyslu je ten uh, nebo měřítkem toho talentu do jisté míry právě jako ten úspěch a to, vlastně ta radost těch ostatních, že je to zajímá, že to taky poslouchají a že jako chtějí uh, chtěj to slyšet nebo chtějí, baví je to, ta hudba a tak dále. No. Nevím, no asi. Takže nějaký talent mám, dejme tomu, a teď jako chci začít, anebo chci pokračovat, postupovat. Existují nějaké jako metody, jak se zdokonalovat, nějaké jako konkrétní jako pro beatboxery? Vždycky, vždycky. Um, já si myslím, že těch metodik je relativně málo, z hlediska, že by si jako vyzobnul nějakou školu nebo si koupil učebnici. Je to zajímavé, že vlastně ten beatbox furt tak jako vyrostl na té ulici a ku podivu ho moc jako nevyzobává taková ta akademická obec, jako ve smyslu, no, když ti dám příklad, prostě, proč se neučí Bobby McFerrinovský zpěv, jo? protože je to geniální vlastně. Jo, že prostě ten nápad už jenom, že, že máš prostě jako a teď vlastně jako házíš ty tóny, máš vlastně dva nástroje najednou, tak je to určitá jako technika zpěvu, která každému zpěvákovi by pomohla. Proč se neučí zpěv nebo používání hlasu jako víc jako používání hudebního nástroje? Taky zvláštní. Jo. Představ si, že studuješ zpěv někde, může být i klasický, No a teď prostě vedle toho, že máš harmonii, pak máš, uh, já nevím, hodinu rytmu, pak máš hodinu uh, intonace, pak máš hodinu zpěvu, pak máš hodinu klasického zpěvu, pak máš historii, uh, jo, já nevím, umění a tak dále. A teď vlastně najednou bys tam měl prostě hodinu beatboxu, jakože, víš, jako kolik, Perkusí. no, kolik by to dalo těm lidem, že jo, rytmicky, uh, já nevím, ale retoricky, jakkoliv, jo, prostě konec straši... Konec straši... Konec jo? Konců perkuse vlastně jako hubou dělaný měli mm -hmm. už Beatles, come together, že jo, jako to no, jasně. Ne, není to vlastně jako něco co sobě... myslíš... no. no jasně, no jasně, jeli to tam no trošku, no jasně, máš pravdu, to, to mě nenapadlo, víš, já jak to vnímám jako úplný bass, tak vlastně jasně. jsem nikdy mě nenapadlo, že se může být vnímáno jako beatboxově, no každopádně uh, je s podívem opravdu pro mě, že jako ještě ten beatbox, nebo tady můžeme spíš říct mouth drumming nebo mouth percussion, víc nezabředává do jako toho akademického světa, že by se víc učil. Jo? Protože podle mě to je úplně geniální hudební nástroj. Prostě taháme ho všichni. Ono je to takový, jako možná je to tím, že prostě znáš to, pod největší tma. A vlastně to, co máme všichni u sebe, tak prostě vlastně nerozvíjíme, ale furt vymýšlíme, je kytara, je tohle, je klavír. Ale přitom tady máme tak jako boží nástroj, který má takové možnosti. Teď si představ pět v oktáv, jo, prostě, nebo někdo má tři, někdo má pět, dokonce znám týpka, co má šest do toho ty barvy, že jo, tím prostě můžeš udělat hi, a můžeš udělat hi, můžeš udělat hi, můžeš udělat, můžeš udělat... Ale jako stejný tón a teď jednou z ní prostě vejš, jednou z ní a přitom je to stejná intonace, teď to je jenom barvíš, prostě teď si s tím hraješ, s těma, s těma barvama, s tím jako s tou vejškou tónu, s rytmikou, a s a, dyšností, že jo, s tím, jestli je tmavá ta barva, že jo, jestli to je nebo nebo světla, strašně moc vlastně podob má to, co z té pusy můžeš vyloudit a je krásný podle mě to rozvíjet. A takže jako si narazil docela na takovou věc, která vlastně jako do budoucna, protože teď mě baví ty věci dělat, jo, ne je učit, ale já si i říkám, že jako jestli se to nestane, tak vlastně, že bych třeba později chtěl i nějakým způsobem tady to zabředávat, třeba založit nějaký obor, který by to víc akcentoval. Na to jsem se chtěl přistýkat. No, zatím, zatím, zatím je to jenom, že třeba jsem učil týden prostě beatboxovo, vokální workshop na jamu, prostě muzikálový zpěváky a týden jsme dělali. Jo, ale musíš tomu hrozně věnovat. Mě to spíš by to bavilo jako prostě rozjet a, ale moc dělat jako tu svoji muziku a to, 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 prostě to, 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 je samozřejmě jako na dlouho, je to hodně práce. Ale je to, je to s podivem. No. Jako, bylo by to fajn. Takže myslím. kdyby za tebou přišli, já nevím, prostě tady z konzervatoře, aby se otevřel beatboxing, tak by se s tomu nebránil? Ty bláho, jako, ví, víš, co je problém? Tam je malinko problém to, že, a teď to řeknu úplně na plnou hubu, jo, že by si na to, že by si malinko narážel na tu finanční stránku. A teď nemyslím, že to je jenom o penězích, jo. Uh, ale je to o tom, že máš muziku, kterou máš nějak zaplacenou a která tě strašně baví. A teď bys měl učení, který tě logicky baví vždycky trošku méně, než dělat to řemeslo, tu hudbu. Takže bude tě to bavit malinko méně. Ale bude to třeba desetkrát méně zaplacený. Jo. Takže vlastně jako... Chápu. Tyhle, rozumíš mě? Tyhle ty misky vach jako Uh, není to prostě, no ne, ne, ne není to business. prostě <laughs> business by to byl, kdyby prostě tohle mě nebavilo a měl jsem za to prachy a tohle mě baví, ale prostě nemám za to ty prachy, tak dělám to, co teda je zaplacený. Jenomže ono, ta hudba tě baví víc, jo. Jasně. Na to jsem narážel vlastně s divadlem, že fakt jako to mi musíš teda nabídnout jako super divadelní roli, která mě fakt bude inspirovat a dá mi to něco nového umělecky, abych vlastně byl ochoten přijmout to, že za to mám desetkrát mý peněz, než za tu muziku protože prostě e, ruku na srdce ta hudba mě skoro vždycky bude bavit víc než to divadlo. Film ten by mě bavil. To jo, jako nějaká třeba filmová role, to si myslím, že by mě že, že jako tam tak hrál ta, si ve v úsměv smutných mužů konec konců. Uh, tam tam, tam jsem nehrál, to si nehrál, dali Aha, dobře, muziku, dobře, dobře, dobře. No, ale jo, takže, takže s Honzou, že jo hovorku. Takže takže takhle, no, prostě takže spíš možná je to o, o té práci ne o té investici časové, že, by, že bych tam byla, fakt jako ty děcka učil, mm -hmm. což jako většinou dělám, že když jako se, se jedou nějaký lidi a třeba 20 lidí řekne, chceme workshop, tak pak se třeba udělá. Ale spíše je to možná o tom vymyslet vlastně tu, tu školu nějakým způsobem, jako outsourcovat to nějak, jako předat, jako nebo udělat tu učebnici, jo, nebo do budoucna, nebo něco takového. No. Ty ale vystupuješ taky kromě Jena Hovorky, vystupuješ s Danem Bartou vlastně společně. Jak došlo k vašemu propojení? My no, už vlastně hrajeme, jako s Danem, jsme, s Danem jsme začali tak, že Lenka Dusilová byla poptená s Danem na jeden projekt, který se jmenoval AQUO, což je, což byl taková taková vesmírná budka v prostředku náměstí republiky, která měla takový periskop, jestli se tomu tak říká, a ty jsi vlastně poslouchal zvuky té ulice, přetransformovaný nějakýma efektama. A bylo to takový, že tramvaj normálně... A teď to bylo prostě... Teď to bylo takový jako zefektovaný a mělo, bylo takový cool zvuky. A tím, jak to byl i zvukový projekt, tak je napadlo, pojďme udělat na konci tohohle projektu, po, několika týdnech, kdy to tam bylo postavený, tichý koncert, který by mohla hrát Lenka Rusilová s Danem Bartou, mohli by zpívat a bylo by to přenášené jenom e, rádiem. Jo, ale chce to ještě třetího. A Lenka zaplať pánbu tehdy zlatá, řekla: Hele, já znám ještě jako Andrua, toho jsem někde viděla, a mně se to líbí. Tak to, tak to pustila Danovi. Dan řekl, OK, no tak mě vlastně přizvali a my jsme udělali takový improvizace. Do dneška to je na YouTube, když si lidi zadají naše jména tři, tak tam jsou dvě nebo tři skladby vlastně už má, myslím, jedna, jedna, snad 100, 200 tisíc, že docela, docela je poslouchaná. A vlastně my jsme udělali tady ten tichý koncert, kdy, kdy okolo byly prostě, že jo, já nevím, 200 bláznů, kteří dělali he, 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 ale vlastně ty si na té ulici slyšel jenom, že prostě, a nebo mě, jo, jak ta, takže vlastně ten takový skřeky. A bylo to prostě trošku šílený. A do toho oni nám pouštili ty zvuky té ulice, což byla jako inspirace k začátku těm trekům. Takže takhle to vzniklo. My jsme potom spolu někdy hráli, někdy ve třech, pak už s Danem většinou jenom ve dvou. Pak já jsem taky hrál že jo, s tím Honzou Hovorkou a pak jsme si řekli, pojďme to vyzkoušet a vlastně začali jsme to propojovat ve třech, kdy ten Honza ti tam dá ten harmonický svět, že, jo, že jedním zmáčknutím máš 10 tónů a my to tam musíme nakůňkat na 10 smyček. Takže v tom je to samozřejmě jako jednodušší, navíc Honza je prostě strašný král, takže harmonicky jsme úplně někde jinde a stane se výjimečně, že hrajeme ve dvou, s Danem, s Honzou je tak půlka koncertů ve dvou a půlka prostě třeba, nebo třetina, řekněme, i s Danem, no. takže třeba jeden, dva měsíčně si zahrajeme. Chtěl jsem probrat taky ještě technickou stránku věci. Jak záleží na mikrofonu pro beatboxing? Je nějaký vhodný, některý vhodnější Hm, tam, tam je dobrý. Uh, já mám rád obecně, já vlastně mám jako rád jeden zvuk, víš, že mám takový to, že si nazvučíš ten beatbox, a když je dobře nazvučený beatbox, tak se mě na to líbí i zpěv, jo. tak mě baví i ten zpěv, vlastně i ta moderace. Jo. Jediný co, že potom třeba jako na moderaci si to malinko od pusy, aby neměl takový ty hloubky úplně jako ex, ex, akcentovaný, jako mega. Takže za mě jako mikrofon, který hezky, věrně snímá celý spektrum, mám rád hodně vejšky, takový ty 8 kHz, já vždycky dělám takovou rampu, mm -hmm. že na ten beatbox vlastně zráváme trošku víc basů, v třeba 400-500 Hz, což je takový ten plech, a třeba 8. Takže smiley, smiley curve, jak no, se říká klasická. No jasně, ale trošku jako. Ještě doprava má výště. ten koutek vejš, protože jo. 8 <laughs> kHz musíš akcentovat, a tím vlastně jako vyhoníš a řekněme, uděláš takový jako audio hack na to, že ty bicí mají prostě těch mikráků 12, že jo, nebo kolik mají prostě bubnů, a ty máš jenom jeden. Takže ty vlastně to. Hm, jako vyzobneš tím, že, že přeženeš vlastně ty okraje. A ono to potom i šustí a t, t, hajtka pss, nebo činel, zní prostě hajtkově a činelově. A tak, takovýhle zvuk mám rád, ale u to, tam, je, tam jde spíš o looping a tam vlastně máš ještě potom jeden parametr, že je dobrý fakt jako nepoužívat kodiany. Sebelepší kodian, nebo když tak ať někdo jako vybere somilu, prostě dynamiky, protože jsou uh, méně citlivý a opravdu berou až u té huby. A důležité je taky držení toho mikráku, že já jsem zvyklý to držet takhle, jo, že tady je otevřený, aby to nebylo úplně zkreslený, že to ne, není zavřený takhle. A tady vlastně mám u uh, nosu tenhle ten prst, který pomáhá vlastně, že já většinou jedu, jedu vlastně i být, že jo, i basu, že jedu jakoby. A jedu vlastně harmonii i být zároveň, že, jo, že jsem jako zvyklý dělat jako kdyby klukům, třeba Honza jede klávesy, Dan zpívá a já jedu vlastně obě ty rytmickou i basovou složku. A tím vlastně potřebuji, aby, aby to šlo do toho mikráku a tady ta věc, ten prst jako vede ten zvuk a tady to zajistí, že ten kopák je fakt kulatý a nabůstěný, hm. jo. A není to samozřejmě ideální na zpěv, ale když nahráváš na ten looper, tak i tohle je lepší, než to odevřít, protože když to odevřeš, tak máš víc přeslechů. Jasně. Dobrý je používat gate taky, že si mm -hmm. to zagejtuješ. To mám, já, já, používám vlastně Ivory preamp, který je takový jako prostě je to preamp za 30 tisíc, ale je to studiový preamp, kde si nastavíš korekce, takže já si můžu dokorigovat, jo, přidat na box, pak ubrat na zpěv třeba vejšky. Ale mám tam gate, který to jakoby... Zavírá prostě. Tak, když prostě když, je tí, když je tí, tí. klepy, že jo, a dám to prostě u toho monitoru, tak je to teď zavřený a bude vře, jo, a vlastně jenom ty klepy, otvírá, že pak ani nevadí, že tam je vzadu jako protože to je vlastně ry rytmicko-tvorný prvek v tu chvíli. Tak to jsou takové jako audio -hacky na to, aby to fungovalo, ale já používám prostě audiotechniku uh, 6100, což je takový 6100, což je takovej, řekněme, nebo já vlastně nevím, já jsem se na to asi tři roky nedíval, ale bejval to prostě bajková loď jako uh, dynamických mikrofonů audiotechniky, asi za, za 6000 mikrák, ten si mi osvědčil skvěle, že má prostě úzkou charakteristiku relativně, když to třeba porovnám s Betou, kterou mám radši než SM58, protože je taková krystaličtější, tak prostě ta nahrávala mnohem víc těch přeslechů. Takže je potřeba vyzobnout takový mic, který má fakt úžší charakteristiku a, v, a bere vlastně jenom v malém okolí té hlavy. Závěrem máš v hlavě uložený nějaký zvukový banky, jako když ti řeknu teď udělej 808, nebo 707, nebo 909, tak víš mm. přesně po kterých zvucích sahat? Ale to je jenom jako něco z beatboxu, že jsem prostě znal kvíte, nějaký ten 909, že jo? Jasně. Tady tyhle ty zvuky, nebo iš, že oni dělají, že se jmenoval na, 909 snare a tady ty věci, ale jinak jako moc ne. já ty... Já většinou ty zvuky rozděluji do nějakých jako spíš skupin, já si to dělám těma plicem, jako tím vzduchem nebo bez toho. A normálně používám prostě classic snare, že jo. To bylo jsem se rim no, rimshot, <laughs> classic kick, potom tomu říkám lip, uh, lip uh, kick, že jo, lip snare, uh, já nevím, pak mám 909, že jo, nebo nějaký prostě Jasně? digitální, no, uh, 909 uh, snare. Um, ještě tank, takový lesné a takový jako Spíš jako tak intuitivně to nazývám, abyste to lidi dobře pamatovali, když nějaký workshop nebo tak. Zajímá mě právě, jestli třeba opravdu si zkoušel si jet zvukové banky tady toho jednoho dramešínu a vlastně hmm. opravdu se naučit namemorovat každý z těch zvuků, abys to měl pohromadě. To ne, ten balík. to úplně ne. Ale já nejsem úplně takový člověk, jako který. Já nejsem úplně takový nerd, jako který by hledal ty zvuky, a ani nejsem takový člověk, který by byl třeba v tom až tak dobré, jako v té imitaci zvuků, vyloženě jako zvuků, jo? teď nemluvím o nějakých intonacích nebo tak. To je věc, která mě zase baví, a to už jsme zase někdy stand-up na a ano, a tak. to jste tak, dělali jo? s nastým No, musím? jasně, tak to, to je, to třeba jako je, je taky věc, která vlastně je taková mě blízká, že to je jako že, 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 mě to baví. Ale um, když se bavíme jako o, o takovém tom explicitním hledání jako té věrohodnosti daných zvuků, tak třeba tiny beat, že jo? nebo takovýhle beatboxeři je mnohem šikovnější na to. Jo? Nemluvě o tom, že tiny prostě je vlastně podle mě už jako technicky dál, jenom čistě v beatboxu, čistě jako v tom, těch paternech, protože prostě on to vlastně furt dělá. Jo. A tím, že já vlastně jako lupuju a zpívám, no tak prostě spíš jako to je ta, ten můj ranek, jo? že prostě já jsem ten muzikant, který dělá prostě hudbu na hubu a lupuje, to, to je ta moje silná stránka, a prostě nebo moje silná stránka, jako víš, jak to myslím, to je to, co dělám a, a ty, tyny, tyny vlastně je třeba dobrý v tomhle. Takže je, prostě ty věci musíš dělat, no? musíš to dělat a mě, mě spíš vždycky zajímalo vlastně jako vnímat ten beatbox jako nástroj k tomu, že si můžeš dělat muziku. A baví mě vlastně hledat, ne jestli to je věrohodný, jestli to zní prostě fakt jak snér, ale jestli to zní dobře, jestli to jako sloužitý muzice. Jo. A teď vlastně už jsem v takové fázi, že jsem si koupil třeba H9 od Eventide, což je efekt prostě za 17 000 strašně drahý. Bohužel je kytarový, prostě nevím proč jako někdo neudělá už konečně pořádný efekt jako hlasový. vokální. Prostě vždycky, jsou, vždycky to je, prostě musíš používat ableton, vždycky to má nějaký úskalý prostě. A takže já vlastně musím, jako že jdu do preampu, že jo, jenom jako to možná bude zajímavý pro lidi, že jo, ten setup, takže do preampu, tam si dělám korekce, tam mám ten gate, z toho preampu do, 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 do té HD že jo, do té HD deviny, to jsem třeba, protože mě to říkali Slováci, týba, tak jsem řekl, tu odpornost, do té h vítky a z h vítky eh, jdu do, do, do loopru, týprve, který má taky nějaký uhum. efekty jako postprodukční, třeba, že používám na hlas a tak, nějaký reverby a tak. A v té HD více je geniální prostě um, jako vokoder, oktáver, v, v oktávu níž. A ten když si zapneš, jo, tak z kopáku p -p -p, najednou máš p -p -p -p. Ale ty to, to udělá takový zvuk na velký stage, že normálně nekecam, že fakt jako... Roluj se v No, ale teď, teď, jsme, teď jsme hráli na velký stage v Lovosicích, jako na, na festivalu. A normálně prostě bylo napršeno na takový tý plachtě na, na těch subasech a ty kapky dělaly <laughs>, že fakt ta voda vylítla deset centáků. Ale prostě jako můžu ti říct, že prostě ten zvuk je pro mě jako akusticky prostě mnohem dál než zvuk normálního kopáku z bicích. Teď samozřejmě na jazz bude třeba lepší kopák z bicích. Jo, ale prostě na elektronickou hudbu, nebo černou muziku, nebo prostě soul, funky a tady ty, já už na to nedám dopustit. Takže vlastně, takže to je to, co mě baví, jo, Aby ten zvuk v kombinaci s tou postprodukcí, nebo tou onstage produkcí, vlastně byl eh, opravdu jako nebyla to kakofonie, že? prostě to sloužilo jako té hudbě a sloužilo to jako té muzice, že ty lidi to chtějí poslouchat. Že... A, myslím si, že, že jako musím říct, že se nám relativně podařilo za ty roky do cíle takového soundu, že si řeknu OK, normálně to konkuruje bicím. A normálně vlastně v nějakém stylu věřím tomu, že ty lidi by radši slyšeli tady tenhle ten rytmický groove, než ten klasi ne z klasických bicích v nějakém stylu a v nějakém zase naopak, ale prostě to je vlastně podle mě hrozně cool. Já ti moc děkuju, že jsi přišel na rozhovor, milí ahoj. Já ti taky děkuju, a taky se mě dobře. Jestli se vám pořád on a líbí dejte like a odebírejte YouTube kanál Kitarice.cz.